Přicházející spánek přerušil zvonek u dveří, který se nesl jinak tichým domem s ozvěnou, jež v mé částečně zasněné mysli vyvolávala děsivé představy. Skoro jsem znovu usnul, když najednou. Byl to zvuk klepání, tři naléhavé rány na dveře, které mě vytrhly spolu spánku. Lucy? Zamumlal jsem se ještě ochraptělým hlasem a líně mávl rukou abych probudil svou přítelkyni. Má ruka však dopadla na prázdnou postel, což u mě vyvolalo příval z matku, který okamžitě vystřídali vzpomínky. Dnes ráno odjela na služební cestu a vrátit se má až za pár dní. Byl jsem tady doma sám. Neochotně jsem se zvedl z postele a snažil se setřít si o spolky z očí, když jsem se ze zamračeným pohledem podíval na svůj noční stolek. 3.13 ráno. Číslice se mi začaly rýsovat, když jsem si znovu promnul oči a vrátil se mi zrak. Kdo by to pro Boha mohl být v tuhle dobu? Od té chvíle, co jsme se sem nastěhovali, jsme nikdy neměli návštěvy tak pozdě v noci. Se dospělý chlap, mele. Zvládneš nějakou blbou noční návštěvu bez asistence svojí ženy, ne? Snažil jsem se dodat si sebevědomí a nechat pocit úzkosti na ozdě. Stále jsem se tu cítil nový. Do malého městečka Cold Lake ve státě Illinois jsem se přestěhoval teprve před rokem. A i když se mi maloměstský život líbil, ještě jsem tady moc lidí neznal. Přesto mi ale vrtalo hlavu. Kdo by to mohl být v tuhle noční dobu? Vzpomínal jsem na předchozí noc. V hlavě jsem měl ještě mlhavost těch několika hodin spánku. Když mi to najednou došlo. Noc předtím jsem usnul při obvyklém surfování po sociálních sítích a snažil se zůstat zhůru při čekání na pizzu, kterou jsem si ten večer objednal k večeři. Uvědomil jsem si, že jsem musel v určitém okamžiku usnout. Znovu jsem zamrkal a trochu spanikařil. Objednal jsem si pizzu kolem 9. hodiny večer. Klepali mi u dveří už nějakou dobu. Ne, to bych přece o tom něco musel vědět. A kdyby něco, tak by mi jídlo stejně nechali mrznout na verandě. Posadil jsem se na postel. V místnosti byla tma. Jen zatoulané paprsky měsíčního světla a záře nejbližší pouliční lampy pronikaly dovnitř skrz zavřené okenice a jen tak tak bránili úplné tmě v pokoji. V nočním tichu se znovu ozvalo hromotné klepání, následované zvoněním zvonku. Hledal jsem v povlačení svůj telefon a nažil ho pod polštářem. Rukou jsem šmátral po slepu, dokud se na displeji neobjevilo oznámení. Pohyb u předních dveří Když jsme se sem nastěhovali, má žena trvala na tom, abychom nainstalovali jeden z těch kamerových systémů, které se dají připojit k našim telefonům. Stalo se tak poté co viděla až přes příliš internetových videí o vloupáních do domu. Tehdy jsem s tím nesouhlasil. Ale i když byl tehdy můj názor jakýkoliv, v případě, že byla celý týden mimo město, bylo lepší vidět, kdo stojí u našich dveří. Kolikrát se stalo, že někdo dorazil, já ho neznal a tak jsem na jeho klepání ani neodpověděl. Stačilo ho vidět nadálku a říct mu, že nejsme doma. Další klepání mě přimělo vyskočit z postele, z mysli se mi vytratili poslední nitky spánku a já začal být nervózní. Od někud zvenčí začal štěkat jeden ze sousedových psů. Nedokázal jsem si představit logický důvod, proč by jídlo, které jsem si objednal v 9 večer, mělo dorazit až teď. Ani proč by řidič měl takhle v noci zkoušet někoho budit, kvůli blbého kusu těsta. Znovu se ze mě usazoval plíživý pocit znepokojení. Než abych fyzicky otevřel dveře, raději jsem zkontroloval kameru u zvonku. Ve vzduchu bylo cosi těžkého. Podivná skutečnost, která na všem ulpínala jako mlha a dávala tomu strašný snový pocit. Prsty mi přeběhly po displeji, odemkli telefon a otevřeli aplikaci. Úzkostné čekání mi zkroutilo žaludek, když se kamera konečně načetla na obrazovce se objevilo světlo. A vydechl jsem. Srdce mi v reakci na to pokleslo. A na hrudi se mi vytvořil svíravý pocit. Cítil jsem, jak mi naskakuje husí kůže. Bezprostřední reakci na osobu, kterou jsem viděl na kameře. Na schodišti před naším domem stál muž. Jeho pohled mě znepokojoval. Byl vysoký. Téměř se nevešel na záběr, přestože se sklonil před kameru. Horní polovinu hlavy měl schovanou pod šiltem špinavé baseballové čepice, ze kterému po stranách tačily špinavé blond vlasy. Byly husté od masnoty. Na jejich přední straně uprostřed bylo vybledlé logo, tučným písmem nakreslené ilustraci pici. Johnny z pizza. Okamžitě jsem poznal název pizzerie, kde jsem si před několika hodinami objednal. Byl to místní podnik, který se nedávno stal taky naším oblíbeným. To, co mi ale nesedělo, byla jeho kůže. Vypadal nemocně, skoro jako průsvitný, dokonce i v šedozleném odstínu nočního vidění kamery. A jeho obličej, jako by se vůbec nehodil k jeho hlavě, byl celý nějaký roztahaný. Jeho tenkerty se stáhly do malého popraskaného úsměvu, který se ani jednou nezachvěl. Zatímco stál a lehce se pohupoval na obratných nohách, jako by snad stál na chudách. Snažil jsem se ze sebe setřást svou nepřiměřenou reakci. Ten ubožák musel určitě trpět nějakou nemocí. Možná byl kdysi popálený. Část mého já se za tu prvotní reakci cítila hrozně. Ale ať jsem se snažil sebe víc, Nemohl jsem se zbavit poplašného varování, které u mě jeho vzhled spustil. Na košili měl připlutou menovku s nápisem Ahoj, jmenuji se Filip. Stál, ruce měl natažené dopředu. V jedné svíral červenou plátěnou tašku, jakou jsem už mnohokrát předtím viděl. I když tahle byla mnohem špinavější než obvykle. Ukrytá neidentifikovatelnými tmavými skvrnami, byla vypouklá, jako by ji někdo nadspal až po okraj. A druhou zůstával přitisknutý rámu našich chorových dveří. Všechno na něm bylo divné. Z jeho úsměvu mi naskakovala husí kůže. Přízračné ticho přerušilo několik dalších romových úderů, které sousedovic psa opět přivedly k šílenství. Byl jsem už úplně vzhůru. Prvotní nepohodlí mi drásalo nervy, a já si lámal hlavu nad tím, co mám udělat. V nouzových situacích jsem byl hrozný. A i když technicky vzato, to, že ještě žádná nouzová situace nenastala, moje mysl už se dostávala do režimu paniky. Další zvonění mě malem donutilo vyskočit z kůže, protože muž držel tlačítko stisknuté téměř minutu a naléhavost jeho pokusu se zvyšovala. Aha, halo? Než jsem si to stihl promyslet, Promluvil jsem do telefonu a hlas se mi i přes veškerou snahu třásl. I když je to zpětně směšné, okamžitě jsem se soustředil na to, abych ten hluk zastavil dřív, než ten maník probudí naše sousedy. Jeho hlava se trochu naklonila doprava, v podivný úklon a úsměv mírně protáhl. Kůže kolem jeho úsemu místy by roztrhla a z popraskaných míst se vynořily bolesti rudé rány. A jeho slova doprovázelo neobvyklé zkreslení zvuku. Jeho hlas zněl ošklivě, dutě a syrově, jako by to snad ani nemluvil on. Zachvěl jsem se a ledový chlad mi projel až do morku kostí. Jeho řeč byla tak rozvláčná a nezvyklá, jako by jen opakoval něco, co už někdy předtím slyšel. Objednávku. Hlasitě zípal a přitom pozvedl svou tašku, abych ji viděl na kameře. Všiml jsem si, že z tašky co si teče, jaká si tekutina. Na kameře nešlo přesně poznat o co jde. Ústně mu při řeči mírně povolal. Koutky úst mu cukaly, jako by se snažil se neusmívat. Srdce i spánky mi bušil jako o závod. Moje odhodlání se pod rostoucím pocitem neklidu spouzelo. Možná jsem se zbláznil. Tak pozdní hodina a skutečnost, že jsem doma sám. V hlavě mi to možná všechno vyvolalo pouze paranoju. Ale co bylo pro boha normálního na tom, jak pozdě dorazil. Ještě k tomu ve spojení s jeho podivným vzhledem a chováním. Na pizzu mě přišla chuť. Od tohle týpka se neměl v plánu nic převzít. O té tašce ani nemluvě. Čím víc jsem se na ní díval, tím méně vypadala, že v ní je objednaná masírová pizza, zjevně až po okraj plná čehosi, co hojně vytéká z boxu. U už svou objednávku nechci, díky. Udělal jsem ji před pár hodinami. Snažil jsem se do svého hlasu vnést sebejistotu, kterou jsem právě úplně nedisponoval. Už je zaplacená. Přihodil jsem i zpropitné. To si klidně nechte, omlouvám se za potíže. Ještě víc naklonil hlavu. Jako by se snažil napodobit souvu. A jeho úsměv se nyní roztáhl do plnohodnotného úsměvu. Takže byly vidět dvě řady abnormálně velkých zubů. Podle tmavých skoren viditelných na kameře. Zřejmě taky pokrytých hnilobou a kazy. ne, omlouvám se za jeho tón byl rozhodně zvláštní a nerovný. Jako by jen opakoval slova, která právě slyšel ode mě. Mám vaši objednávku. Přijďte si, prosím, pro vaši objednávku. Na okamžik se mi zatajil dech. Můj mysl zaplavil další příval strachu. Já už ji nechci. Procadil jsem skrz zuby, aby nebylo slyšet, jak se mi třece hlas. Pokud ji musíte jakkoliv předat kvůli vedení nebo čemukoliv jinému, nechte ji prosím vás na verandě a těte, prosím. Musíte mi otevřít, mám pro vás vaši objednávku, prosím. Na okamžik mi přišlo, jako by se mým slovom jen vysmíval. V té panice mě ale přece něco napadlo. Poslední pokus, jak se vyhnout tomu jít ke vchodovým dveřím. Znovu jsem zkontroloval kameru a zjistil, že muž stojí blíž než předtím. Z jeho tváře byl pořád vidět ten křivý úsměv s řadou nezvykle dlouhých širokých zubů zbarvených do černá. Trochu mě uklidňovalo, že neodešel ode dveří někam bokem. Takhle jsem ho měl alespoň pořád na očích. Znovu jsem otevřel telefon. Prošel si hovory z minulé noci. A znovu vytočil číslo na Johnnyho pizzerii. Hovor po několika zazvoních skutečně někdo přijel. Zdravím, dovolili jste se do Johnovy pizzi. U telefonu sám John. Jak vám můžu pomoct? Do telefonu promluvil starší muž. V jeho štónu se zračila unava. A, ano, dobrý večer. Do, dobré ráno, zdravím, abych Odmlčil jsem se a chvíli jsem vlastně nevěděl, co říct. Kašlo na to. Pomyslil jsem si a všechno jsem mu povyprávěl. Všechno o divném chování jeho zaměstnanců, o pocitu, který jsem z toho všeho měl. A omluvil jsem se i pro případ, že by jeho zaměstnanec trpěl nějakou nemocí. Je ten člověk v pořádku? Zeptal jsem se po menší odmlce, která pokračovala z druhé strany. V tom jsem uslyšel někoho pracovat na počítači. Jedna střední sírová 2113. To jste vy? Ano, přesně tak. Odpověděl jsem mu rychle. A vy mi tvrdíte, že s tou objednávkou přijel až teď? Poté si muž odkašlal a na druhém konci zacvakal zapalovač. Je to... může to být... Přijel k vám Filip? Zeptal se a znělo to, jako by mi ani nevěřil. Vzpomněl jsem si na jeho jmenovku. Ano, přesně tak. To se mi nějak nezdá. Filip je malý chlapík, čistotný jak málo kdo. Jeden z nejspolehlivějších zaměstnanců, které jsem za poslední dobu měl. Malý chlapík? To zdaleka nebylo to slovo, které bych použil pro popis toho vzrostlého strašáka tam na verandě. Přesto zněl ústaraně a já nedokázal poznat, jestli jeho slova mají mé obavy potlačit, a nebo naopak zesílit. Víte, už se mu nějakou dobu snažím dovolat. První moment jsem si myslel, že se na rozvoz prostě jen vykašlal. Což by při pracovní morálce dnešní generace nebylo nic neobvyklého, že jo? Ale zrovna u něj by mi to přišlo dost divné. Takže říkáte, že opravdu přijal prva před chvílí? Jo, něco málo po třetí. Myslím, že je možná na něčem závislý. Jeho pleť vypadá dost nemocně a vlasy má jakoby... Jakoby odpotu nebo masnoty. Nebo něčeho takového, já nevím. Ach, ach bože. Přerušil mě John. A náhlá změna jeho tónu způsobila, že mi srdce znovu pokleslo. V jeho hlase jsem poznal strach. Jeho oči. Jak vypadají jeho oči? Žaludek se mi po té otázce opět skrutil. V duchu jsem se snažil tuto skutečnost vybavit, ale na tohle jsem si v tu chvíli prostě nepamatoval. Rychle jsem tedy sundal svůj mobilní telefon z ucha a otevřel přední aplikaci kamery. Znovu jsem se malem sesunul k zemi hrůzou. Muž stál jen pár centimetrů od kamery a jeho tvář vyplňovala obrazovku, jako by se na mě skrz něj díval. Ježíši, rozhodně s ním není něco v pořádku. Promluvil jsem s do telefonu, zatímco jsem sledoval tu nemrkající kreaturu. Jeho oči jsou malé, malé a tmavé. Není tam nic jiného. Není tam. Není tam bylmo nic? Připomínaly mi žraločí oči. Dva malé body mezi kusem papírové kůže. Obsidianově černé a podivně daleko od sebe. Navzdory absenci duhovky jsem nějak cítil, jak jeho pohled prostupuje skrze obrazovku. A ten úsměv, ač nezměněný, byl najednou jaksi mnohem hrozivější. Ta tvář ve mě vyvlávala tak nitněné pocity hrůzy, jaké jsem znal jen z nočních můr, nebo hororových filmů. Je mi to líto, pane, opravdu. Ale nemůžu vám pomoct. Neměl jste sem ani volat. Cože? Co tím do prdele myslíte? Je to přece váš zaměstnanec ne? Co se tady děje? Já potřebuju. Je mi to líto, drahý pane, opravdu mě to mrzí. Jeho tón byl pevný a omluvný, ale podbarvený strachem, který se zdal být téměř stejný jako ten můj? Nemůžu vám jakkoliv pomoct. Já jsem teď dost možná ve vážném nebezpečí, jen když s vámi mluvím. Kdo ví, jak to s těmi věcmi je? O čem to pro boha mluvíte? Ještě víc mě děsíte, jaké věci? Vlastním tuhle firmu už dlouho. A žiju v tomhle městě díl. Slyšel jsem spoustu podivných věcí. A dokonce jich i pár viděl. Chtěl jsem jeho slova odmítnout jako nějakou malou městskou pověrčovou slátanino. Ale vážnost, jakou mluvil mi dala jasně najevo. Že to myslí smrtelně vážně. Je mi to líto, pane. A věc je pořád u vašich dveří? Tohle už není Filip a já vám nemám jak pomoct. Prosím, už sem nevolejte. Určitě nás ta věc poslouchá. Pán Bůh, nám pomáhej oběma. Je mi to opravdu hodně líto. Hodně štěstí. Ten chlap mi to položil. Několik dlouhých okamžiků jsem tam jen tak seděl. A měl jsem pocit, že se z toho všeho sesypu. Ruce se mi třásly. Telefon se měl stále vedle oblečeje, oči upřené na zem před sebou. A v hlavě se mi honily podivné a děsivé myšlenky. Byl jsem v šoku. Ten telefon hádnou o způsobem, který nedokážu ani slove vyhadřit. Představa, že nemám co dočinění s živým člověkem, ale nějakou bytostí mě úplně zkameněla. Jakože to už není Filip, co to doháje znamená? Je snad na nějaké podělané drodze nebo něčím horším? Přišlo další zazvonění. Dlouhé a vytrvalé, jako by držel zvonek. Prořízlo to ticho, které se rozhostilo mezi opětovným klepáním. V mých útrobách opět narůstal ten nepříjemný strach. Otevřel jsem aplikaci bezpečnostní kamery. Zdálo se, že kůže pulzuje... Místy se kroutí, jako by se pod ní divoce svíhly a cukaly svaly. Ten člověk, ta věc, skřípala zuby ze strany na stranu, a já viděl, jak neskutečně jsou velké. Jako by snad byly určeny pro tlamu třikrát většího tvora. Plná tlama mohutných tupých řezáků, Přijížděla sem a tam a vydávala přitom nepříjemné zvuky. Pak konečně promluvil. Nebezpečí. Neměl si nikam volat. Zpočátku to bylo. Jako by z jednoho těla vycházely dva hlasy. Jeho suchý, nelidský tón se mísil s hlasem, který zpočátku připomínal nějakou strašidelnou parodii na muže, z níž jsem právě mluvil. Za jeho hlasem se skrývala zlomyslnost. Která byla slyšet z každého slova, kterou ta věc pronesla. Tohle, tohle se neděje. Zamumlal jsem si marně. Nemožnost toho, co jsem právě slyšel, mě zasáhla jako fyzická rána. Jak mohl vědět, že jsem někomu volal? A teď se dokonce zdálo, jako bych v jeho hlasu rozeznával i tón hlasu muže z telefonní linky. S každou další vteřinou se mi zvedal žaludek. Měl jsem pocit, že se každou chvíli pozvracím. Otevři dveře, nebo za tebou přijdu sám. Kdybych teď nebyl v připostraném stavu, možná bych si i další hovor rozmyslel. Vzhledem k tomu, jak se vyvíjely poslední události. Ale v tu chvíli jsem se cítil téměř zahnaný do kouta. A jediné, co mě zajímalo, bylo přivolat pomoc. Znovu jsem otevřel telefon a na několik okamžiků se zarazil, abych se rozmyslel, jestli mám zavolat manželce a nebo na policii. Další série hlučného klepání rozhodla za mě. Vyťukal jsem 911, připravil jsem si číslo, ale ujistil se, že ještě nevolám a přepnul se zpátky na bezpečnostní aplikaci. Sebevědomí, které jsem se snažil předvést, zradil můj zdráh. Hlas se mi na zdorysna zatřásl. Po, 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 Poslouchej, policie přijede, u, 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 už jsem je volal. Prostě si vezmi tu svoji podělanou tašku a vypadni. <těk> Zasmal se mi. bezcitný a nadpozemský zvuk. Z jehož byla cítit zlovolná radost z mé poznámky. Jeho tělo se chvíl smíchem. Jako by to, co jsem mu právě řekl, u něj nastartovalo nespoutanou radost. V okamžiku se jeho hlava s odporným křupnutím dostala do vzpřímené polohy. Bylo mi z toho zle. Kůže se pohybovala. jako by pod ní bylo něco. jako by se pod ní někdo usmíval nebo mračil. Jak mu špatně přilehala k obličeji. Zachvěl jsem se na tou podivností. To měl na sobě do masku. Ne, to nemohla být maska, poznal jsem, že je to lidská kůže jakkoliv byla bleda a bez života. Lžeš. Zaskřehotl to suchým hlasem. Ne, nikdo se nejede. Mám tady tvou objednávku. Po mi v žilách tuhla krev. Přepnul jsem se zpátky na obrazovku telefonu. Kliknul na tlačítko volání a přepnul ho na reproduktor. Každou vteřinu mi v hlavě dunilo srdce a já čekal, až dozvoní telefon. Uplynulo několik vteřin. Na druhé straně bylo pořád ticho a já cítil, jak se ve mně začíná probouzet téměř dusivá panika. Když jsem najednou na druhé straně uslyšel náhle cvaknutí a po něm něčí hlas. Halo? Promluvila dispečerka klidně. Úleva mě zaplavila jako studená voda na spalenině. Když se na druhém konci ozval ženský hlas. Ano, dobrý večer. Chtěl bych nahlásit. Hledal jsem správný výraz. Obtěžování? Noční obtěžování. Promluvil jsem poněkud nejistě. Na lince se ozvalo praskání elektronického rušení. U mých dveří je nějaký muž. Myslím, že je to pizzař a už nějakou dobu bouchá, klepe a zvoní. Včera večer jsem si objednal pizzu a řekl jsem mu, ať mi ji nechá za dveřmi, protože na tom chlapovi mi něco prostě nesetí. Ale on neodešel. Neodejde, dokud prý nejdojdu ke dveřím. Odmlčel jsem se a uvědomil si, že začínám z paniky blábolit. Trochu jsem se zpamatoval a snažil se popsat události, které předcházely mému telefonátu. Chápu, tak to zní velmi vážně. Vložila se žena do hovoru. Znělo to tak humorně skoro až posměšně. Její tón byl nahony vzdálený pevné vážnosti, kterou jsem očekával od policejních složek. Možná to opravdu nebrala vážně. Mezi mým strachem jsem pocítil záblesky hněvu. Nic z toho, co jsem jí řekl, nebylo ani trochu přitažené za vlasy. A já opravdu neměl náladu na přesvědčování. Jen jsem chtěl, aby už pomoc byla na cestě. Pane, zeptám se takhle. Je s vámi doma ještě někdo? Její podivný hlas měl robotický nádech. A ve spojení se to zdálo být hodně divný. Ne, jsem doma sám. Chápu. Řekla mi. A něco ve způsobu, kterým to pronesla, mi zvedlo žluč. No víte, možná byste měli jít otevřít dveře, pane. Jsem si jistá, že odejde, jakmile dokončí svou objednávku. Než domluvila. Nenuceně se tomu ještě zasmála. <laughs> víte, všichni máme přece nějakou práci. Bylo to, jako by mě znovu zasáhl fyzický úder. Otevřel jsem ústa, ale na okamžik jsem se zarazil. Zaskočený její nečekanou reakcí. Zadíval jsem se na telefon jako by mi snad měl poskytnout odpověď. V tu chvíli jsem se zděsil. Srdce se mi prudce rozbušilo a cítil jsem ledový neklid na zátelku. Na obrazu se se po číslem objevil nápis. Hovor se nezdařil. Pane, ještě tam Ozval se z telefonu přátelský hlas dispečerky, který najednou působil mnohem zlověstněji než předtím. Ruka se mi nekontrolovaně třásla. A čím víc jsem se to snažil zastavit, můj zmatek ustupoval chladnému, mysl o strachu. Měl byste jít otevřít dveře. Má vaši objednávku. A neodejde, dokud ji nedoručí. V tu chvíli jsem si to uvědomil. Zatím jím hlasem. Jsem slyšel i něco jiného. A hlas to byl povědomý. I když jsem ho ten večer slyšel poprvé, mluvila Unisona A její sladký tón se zmísil s chraplavým hlasem v příšerném spojení. Kdybyste to náhodou neudělal, mohlo by to být pro vás mnohem horší. Její výhrušku přerušilo další bušení na dveře. Tentokrát však neustávalo. Bylo to jako noční můra. Každá další událost byla nevysvětlitelnější než ta předchozí. Až jsem nakonec věděl, že mám nesporně co dočinění s něčím nadpřirozeným. Nikdy předtím jsem o životě po příliš nepřemýšlel. Ale tak či onak. Nezavrhoval jsem všechny ty příběhy, které jsem slyšel. Ale nemohl jsem ani říct, že bych jim věřil. Ale když jsem teď seděl na posteli a v hlavě se mi honily otázky, Věděl jsem, že to, co stojí u mých dveří, je něco nehlidského. Nenápadalo mě moc možností a skutečnost, že se nevyhnutelně budu muset postavit tomu muži nebo té. věci u mých dveří se na mě valilo jako přívalová vlna. Napadlo mě přece jen zavolat Lucy, ale okamžitě jsem to zavrhl. Odmítal jsem zjišťovat skutečnost, že by ta věc mohla mluvit jejím hlasem. Věděl jsem, že by mě to přivedlo na pokraj paniky dávno za jejich hranici. I když jsem tam už dost možná dávno byl. Vstal jsem z postele. Vrhl jsem se ke skříni a prohrabal se oblečením. Dokud jsem nenašel, co jsem hledal, byl v rohu. Schovaný za jednou z dosud zabalených krabic. Byl to trezor mé manželky. V něm byla zbraně. Patřil k jim nastaveným bezpečnostním opatřením. Když jsme teď bydleli sami ve vlastním domě, byl jsem za to teď ale nesmírně vděčný. V duchu jsem přemýšlel o kódu. Neustále bušení na dveře se vracelo jako nějaký strašlivý zvon, který každou vteřinou zvyšoval už tak dusivé napětí. Vyťukal jsem několik možností a při té třetí zámek cvakl a já vytáhl ono pistoli a přiložený zásobník. Její použití beru až jako poslední možnost. Nikdy jsem s ní netrénoval tolik jako Lucy, pro kterou se víkendové výlety na střelnici staly něčím jako volnočasovou aktivitou. Ale byl jsem si částečně jistý, že kdyby bylo potřeba, tak něco trefím. Bylo to lepší než nic. Přesto mě myšlenka na její použití naplňovala známějším druhem nepohodlí. Její váha mi byla v ruce nepříjemná. Představa, že držím něco, co je schopné ukončit něčí život pouhým stiskem z poušti, byla to. Oh. Nespím nad tím takhle přemýšlet. Držel jsem ji tak, jak jsem si pamatoval, že mi to luci předváděla. Sevřenou ve své dlaní, prstem podel jejího boku, dál od spouště. Sebral jsem poslední zbytky odhodlání, které mi ještě aspoň trochu zbývaly. A s mírnou podporou pevného pocitu kovo v ruce, jsem otevřel dveře do ložnice. V temnotě zbytku domu vypadaly jeho chodby dost zlověstně. Skrze dveře pronikala jen slabá záře lampy. V rohu obývacího pokoje opatro Náš domov byl pro mě najednou hodně neznámý. Vzduch stěžkl a byl plný předtoch. Stálo mě to všechno sílu, abych se protlačil až ke schodům. Každé zapraskání starých prken mě donutilo k úleku při pomyšlení, že mě ta věc tam venku může slyšet. Každý z kroků, který jsem udělal s napjatou opatností, mě přiblížil ke spodnímu patru, ke dveřím za rohem a k tomu hroznému stvoření za ním. Úzkost dosáhla vrcholu. Srdce mi bušilo tak rychle, že jsem dokonce začal přemýšlet, jestli je v mém věku opravdu možné dostat infarkt vyvolaný strachem. Když se moje noha setkala s chladným mramorem, projel mnou nesmírný chlad teplota vzduchu okolo znatelně klesla. Když jsem se stoupil ze schodu do haly a na okamžik mi hlavou bleskla děsivá možnost, že je někde možná otevřené okno. Ale jak jsem se blížil ke vstupním dveřím, rychle jsem se pohledem ujistil, že to tak není. U vchodových dveří vyzel těžký ledový chlad. Vše tam bylo o poznání chladnější než ve zbytku domu. Tři malá okénka po stranách dveří byla potřísněna nějakým černým hnisem, na kterém se náhodně objevovaly nejasné tvary otisku rukou. Jakmile se dveře objevily v mém vzorném poli, ozvala se znovu ona známá zaklepání. Tentokrát však s děsivou definitivností. A mnou projel příšerný pocit. Žaludek se mi zkroutil do nepříjemného uzlu. S každým dalším krokem mé končetiny slábly. Třes v rukou a nohou jsem už dávno neovládal a modlil jsem se, abych náhodou omylem nevystřelil. Když jsem došel až ke dveřím, skoro jsem se chtěl zhroutit. Musel jsem se k ním přitisknout, abych vůbec udržel rovnováhu. Málem jsem se složil na zem, v tom nepřirozeném chladu. Následovali tři rychlé údery do skla nade mnou. Z nich v poslední se zužilo v nechutné mrzuté škrábnutí. Přinutilo mě to vyskočit a odlepit se od vchodových dveří. Dech se mi zadrhnul v krku. Když jsem se podíval oknem dobrých sedm metrů nad zemí a zahlédl mužovu bledou ruku, která se pomalu sunula od okna, pokud na něčem nestál, o čemž jsem hodně pochyboval, jeho ruka nemohla dosáhnout takhle nahoru. Asi jsem už nepotřeboval další potvrzení, že to, s čím mám tu čest, není tak úplně člověk. Tohle mi to všechno jen potvrdilo. Otáhl jsem hlaveň pistole. Napodobil jsem ten pohyb, co jsem viděl dělat Lucy. A pevně jsem polkl, abych se ubránil vzrůstající nevolnosti. Zámek cvaknul, když jsem jim otočil. Způsobilo to, že mi srdce prudce zabušilo a hruď se mi naplnila devou hrůzou i protichudným přívolem adrenalinu. Nežně má hlava stačila přesvědčit o bláznoství toho, co právě dělám. Pevně jsem se vřel zbraň a otevřel dveře. Vykoukl jsem spoza nich a pozvedl svou zbraň. Abych se třecoucíma se rukama a přimouřenýma očima, zatopenýma od nervózních slz, setkal s tou věcí na verandě. Srdce mi hořilo spalujícím adrenalinem. Zvuk jeho zběsilého tlukotu mi těžce zněl v uších. Očekával jsem ten příšerný pohled na tu postavu, která by se nade mnou měla tečet na ten příšerný šklebící se obličej, jen pár centimetrů od mého. Ale nic tam venku nebylo. Několik napjatých okamžiků jsem tam stál. Stál jsem tam se zdviženou pistolí a zíral na naši ulici v tiché okrajové čtvrti. Před očima jsem neměl nic než jen pár zaparkovaných aut a stromy pohupující se v chladném nočním vánku. Chvíli jsem zůstal stát. Panika pomalu ustupovala a vystřídala jí opojná směs naděje s trochou podezření. Je pryč. Ta myšlenka byla jako svíčka v místnosti, která byla příliš dlouho zahla Jako paprsek naděje. Musel jsem si být ale jistý. Když jsem vyšel ven na verandu, všechny svaly se mi napěly úzkostným očekáváním okamžitě mě přivítalo jakési mokré šplouchání a závan příšerného hnilobného zápachu. Nemusel jsem být kdo ví jak chytrý, abych ten zápach identifikoval. Byl to zápach krve a výkalu, tlející pach smrti. Podíval jsem se dolů a uviděl, že moje bílé pantofle jsou teď potřísněné tmavě rudou barvou. Celé okolí verandy tím bylo potřísněné včetně naší vchodové rohožky. Kurva, fuj. Odplivl jsem se. A lehce jsem odkopl nohou v marné snaze se zbavit té příšerné směsi. Oči mi pořád ještě sozely. A žoudek vřel. Vykročil jsem přes tu louži. A snažil se jí vyhnout. Když jsem si prohlížel trávník před domem. Po cizí muži. Nebo po té věci nebylo nikde ani stopy. Znovu mnou prohla na naděje. Všude okolo bylo naprosté ticho. Projela mnou hrůza. Naskočila mi při tom husí kůže, když jsem za sebou uslyšel praskání podlahy. Šlo to zvnitřku našeho domu. Chvíli jsem přemýšlel, co mám dělat. Pomalu jsem se otočil směrem k té osobě nebo bytosti, která byla v našem domě připravená kdykoliv zaútočit. Stálo to sotva pět metrů ode mě, částečně skryté v přítmí našeho domu. Ale bylo z něj vidět dost na to, abych si uvědomil, kolik z jejího děsivého vzhledu kamera nedokázala plně přenést. A hlavu to mělo svěšenou do strany. V nemožném úhlu. v který se táhl, byl nelidský. Tenká šedá ústa lemovaná zuby mi jako břitva. Viditelně se škle byl pod něčím, co vypadalo jako lidská maska. Ne, tohle nebyla maska. A v tu chvíli mi to došlo. Ta věc měla na sobě kůži chudáka Filipa. Lavu to měla mohutnou, oteklou a zdeformovanou. A tam, kde měl být nos, kůže volně vysela. Jako by to, co mělo být pod ní, bylo ploché. V jedné z paží, která byla protáhla mnohem víc, než by měla, to drželo ono doručovací tašku. Ta věc to otevřela, aby odhalila její skrytý obsah. Nemohl jsem si pomoct. Zvednutí žaludku mě sotva dostatečně varovalo před zápachem, když jsem spatřil důvod, proč toho z tašky tolik teklo. Zvratky se valily proudem. Zvracel jsem znovu a znovu. V boxu jsem rozeznal splať polámaných končetin, které byly zprvu těžké identifikovat, protože kůže byla zdánlivě úplně odloupnutá. Ale když mé oči spočinuli na obličeji, který na mě zíral s odhaleným rudým masem, okamžitě jsem věděl, že vidím pozůstatky nebohého řidiče. Ta věc se dlouhá a zhluboka nadechla. Zbývající kousky kůže na jejím obličeji se zachvěly, když ten sípavý zvuk znovu přerušil noční ticho. Postava vykročila vpřed na dlouhých neohrabaných nohách, které se táhly daleko za džiny. jež museli patřit Filipovi. Doslova teď pelášel vpřed. Co chceš? Co po mě sakra chceš? Proč já? Přišel bod zlomu. Strach ustupoval mému naprostému vyčerpání. Už mě to nebavilo. Obyčejná noc se mi změnila v horor a já chtěl od toho, kdo za to může odpovědi, chci, chci, dělám svou práci. Prosím, prosím, nech mě na pokoji. Začalo to mluvit stejným chraplavým hlasem. Tím nelidským skřehotem. Ale rychle se to změnilo v hlas mladého muže. Prosebný. Zoufalý, syrový a s hrůzou, kterou jsem nikdy předtím neslyšel. Trvalo mi několik okamžiků, než jsem si uvědomil, co se právě stalo. Ta věc se mi vysmívala. Odpovědi jsem se nedočkal. Vlastně jsem pochyboval, že to pro mě vůbec nějakou má. Tedy kromě toho, že Filip nějakým způsobem upoutal její pozornost. A protože byl na cestě do mého domu, stal jsem se dalším na řadě pro její zvrácené plány. Zdálo se, že se jeho dlouhé ruce natahují a se slabým styčením kloužou po podlaze. Přes kůži, kterou to mělo na sobě nataženou, vyčnívaly dlouhé tomavé drápy, za které by se nestydilo kde jaké dravé zvíře. Chladkovu z pistole u mého pasu mě vrátila zpátky do reality. A než jsem si to uvědomil, ruka se mi pomalu přesunula k mému boku. Hlava té věci se víc zaklonila a tenký úsměv na skorenité šedé kůži od jeho noční maskou se rozšířil. Zatímco svaly se napěly se strašlivým úmyslem. Má ruka sáhla po pistoli. Vzduchem pronikl výkřik. Vstaly mi přitom všechny chlupy na těle. Když se má ruka sevřela kolem rukojeti. Když jsem braň vytáhl z opasku. Zaplápolala ve mě poslední jiskřička naděje, kterou v zápětí sfoukla vlna čirého strachu. Během vteřiny se to na mě vrhlo. Oslepující rychlostí to přiletělo místnosti. Panika řídila každý můj krok. Když jsem se otočil a namířil zbráně. Vystřelil jsem v tom samém okamžiku. V uších mi zazvonilo. Od ostrého zvuku výstřelu. Na okamžik jsem byl dezorientovaný. Než jsem ucítil ostrou bolest, která mi explodovala v paži. Prsty osazené drápy velikosti palců se mi zarývaly do předloktí. Minul jsem. Ta věc mě chytila. Donutila mě zvednout ruku. A znovu vystřelit do stropu. Jak kulka proletla skrz. Rozprskla se do okolí sprška sádrokartonu. Svíralo mě to nesmírnou silou. A stálo mě to všechno úsilí. Abych nevykřikl nesnesitelnou bolesti. Ruku jsem měl teď určitě zlomenou. Ta myšlenka byla prchavá. Mnohem naléhavější bylo vědomí, že teď určitě zemřu. Přitáhlo se mě to blíž. Jeho obličej byl jen pár centimetrů od mého. A z jeho slizem pokryté kůže se linul ohromný zápach rozkladu. Když to nasalo můj pách, vydalo to ze svého krku dlouhé hrdelní zvuky. A jeho korálkové oči zazářely zrušením. Vždycky chutnáte nejlíp, když se bojíte. Zavřel jsem oči. Nechtěl jsem vidět, co přijde dál. Z dolní části čelistě mi vyskočila ostrá palčivá bolest. Když jsem ucítil, jak mi jeho dráb s téměř chirurgickou opatrností proniká pod kůži. Chtělo mi to vzít obličej. Stejně jako tomu nebohému řidiči. Zvonění v uších se zesílilo. A mě napadlo, jestli mi výstřel nespůsobil trvalé poškození sluchu. Teda ne, že by na tom teď záleželo. Cítil jsem na tváři jeho odporný dech. Žluklý pachem krve a hniloby. Jeho prst mi klouzal pod kůži. Krev mi stékala po krku. Zvonění v uších stále sílilo, když jsem čekal na nadcházející příval bolesti. Vše okolo bylo hlasitější a bližší. V tu chvíli jsem si to uvědomil. Byl to zvuk blížících se siren, když jsem konečně otevřel oči, viděl jsem vzdálenou záři červených a modrých majáků. Jeho pohled se upřel směrem k blížícímu se nepříjemnému zvuku. Sykl. A jeho frustrovaný vztek byl přímo hmatatelný. Sirény se blížily. Už byly skoro u mého domu. Jeho stisk se napěl, když si mě přitáhl blíž a zašeptal mi do ucha poslední vzkaz se nevidíme naposledy. Dvě policejní auta zahnula za zatáčku do naší slepé ulice. V tu chvíli mě ta věc odhodila stranou. V rychlosti jsem narazil do zdi. S žuchnutím dopadl na zem a přistál ve stále zvětšující se kaluži tekutiny, která se linula z Filipova mrtvého těla. Naposledy se to na mě podívalo. Za chvílo se to něčím nečitelným než se to přehouplo přes okraj naší verandy a zmizelo ve tmě mezi stromy v malém lesíku za domem. Trochu jsem se schopil. Vypotácel jsem se zpátky na nohy. Vyšel na trávník před domem. Zběsil jsem přitom mával a křičel, až mě polelo v krku. Když noc zaplnila blikající červená a modrá světla, moje mysl byla ve stavu slepé paniky. Jakékoliv obavy že způsobím rušení nočního klidu, byli v tu chvíli dávno v pozadí. Soustředil jsem se pouze na to, abych se dostal kolem ostatních lidí. Pryč od toho, s čím jsem se právě setkal. Několik odvážnějších sousedů se začalo trousit před chorvé dveře. Jiní nahlíželi škvírami přes žaluzy. Přemýšlel jsem, jestli mě předtím někdo pozoroval. Jestli tu věc viděl někdo jiný než já. Ale když mě policisté začali vyslýchat, tuhle myšlenku jsem zavrhl. Zřejmě je zavolal soused, který nahlásil rušení způsobené hlukem ze všeho toho klepání. Takže když obdrželi telefonát o následné střelbě, museli už být poblíž. Policie mi byla mnohem méně napomocná, než jsem původně doufal. I když v tu chvíli už jen to, že jsem naživou a nejsem nadspaný v tom boxu na pizzu, byl pro mě dostatečný důvod k Prohledali dům. Nic nenašli. A když koukli na kameru u dveří, zjistili, že záznam někdo dávno smazal. Záchranáři se postarali o mé zranění. Zafixovali mi ruku. A vyptávali se, jak jsem přišel k té podivné ráně po čelisti. Jako by mi do ní někdo něco strčil. Já si nebyl jistý, jak na jejich otázky mám odpovědět. Střídavě jsem vyprávěl svůj příběh policistům. Jejich reakce se pohybovaly od skepse, která byla nejčastější, až po téměř odměřený pohled. Když jsme skončili, zavolal jsem své ženě. Ještě spala, tak jsem jí nechal hlasovou zprávu, ve které se mi vysvětlil situaci, co jsem právě prožil. A neuměl jsem zdůraznit ani to, jak moc ji miluju. To všechno vzhledem k tomu, jak málo stačilo k tomu, Abych jí to už nikdy neměl šanci znovu říct. Zbytek noci jsem strávil v místním motelu, kde jsem si dal tolik potřebnou sprchu. Moc jsem toho nenaspal a domů jsem se vrátil, až když Lucin výlet skončil. V následujících týdnech se vše vyvíjelo tak, jak by se dalo očekávat. Policie nám příliš nepomohla. A i když jsem se na ní několikrát obrátil, rychle jsem začal mít podezření že mi možná něco tají. Že zatím, co jsem zažil, může být i něco víc. To je tak trochu důvod, proč tohle nahrávám. Snažím se o té noci oprostit. Zapomenout na ní. I když se vám to možná může stát směšné. Je zvláštní, jak si člověk začne racionalizovat iracionální věci. Jakmile ten okamžik pomine. A protože stěhování nepřipadalo v úvahu. Vzhledem k financím, které jsme právě vložili do domu. Nezbývalo mi, než se s tím vším srovnat. Všechno bylo najednou zase normální. A já se snažil nechat tu noční můru za sebou. Až do dnešního ráda. Včera večer jsem v televizi slyšel zprávu, ze které se mi udělalo dost špatně. Přišla z televize v obývacím pokoji, když jsem připravoval večeři. Po svých zkušenostech jsem považoval objednávání jídla zvenčí za dost nekomfortní záležitost. Když v tom mou pozornost upoutalo jisté jméno. Díky, hele. Náš další příběh pochází z malého města Cold Lake ve státě Illinois, kde se v místní pizzerii stala tragédie. Johnnyho pizzerie byla dlouhou dobu pevnou součástí našeho města. Její majitel John McLennon byl něco jako hlavní rodina a pilíř Cold Lake. Zprávy od orgánu činných trestním řízení nám potvrzují, že náš král pici byl včera podvečer nalezen polomrtvý ve své pizzerii. Srdce mi pokleslo, stejně jako mi vyletělo kuchyňské náčiní z ruky, když jsem rychle zamířil do obývacího pokoje. Podle prvních zpráv, a teď upozorním naše citlivější diváky, než budu pokračovat, byl nalezený znetvořený a sotva při životě. Policie tvrdí, že byl nějakým způsobem nasoukán do jedné z jeho pecí na pico. O několik hodin později v nemocnici zemřel na následky svých zranění. V tuto chvíli má policie i první podezřelé. A teď jdeme na počasí. Tady je tamy a předpověď počasí. Z temných hlubin paměti se mi ozývaly slova toho muže. Určitě nás ta věc poslouchá. Pán Bůh nám pomáhej oběma. I já jsem teď dost možná ve vážném nebezpečí. Jen když s vámi mluvím. Kdo ví, jak to s těmi věcmi je? Proto vám tuhle nahrávku posílám právě teď. Nevím, jak se zbavit pocitu viny. Toho chlapa jsem dost možná zabil já. Tím, že jsem ho kontaktoval. Berte tohle jako varování. Pokud vám pizza přijede po třetí hodině ráno, nepřebírejte ji. Klidně požádejte kurýra, aby ji nechal před dveřmi, ale za žádných okolností ji neotevírejte. A už vůbec nikomu nevolejte. Omlouvám se za ten uspěchaný konec, ale rád bych si pospíšel a zveřejnil tuhle náhravku co nejdřív. Bezpečnostní kamerový systém je stále nefunkční a Lucy je opět v práci. Nejsem si jistý, ale mám takový pocit, že jsem právě slyšel někoho klepat u našich dveří.